Voda je jednou z nejzásadnějších podmínek života na Zemi. Bez vody to prostě nejde. Není proto divu, že je voda od nepaměti středem lidské pozornosti. Člověk studuje, jak vodu zadržet v krajině, jak ji udržet čistou, anebo co v ní vlastně žije. Omezíme-li se na vody pevninské, tomuto oboru se říká limnologie. Život, zejména v drobných vodách, sebou nese různá úskalí, neboť jejich hladina velmi kolísá. Mnohdy pak zcela nečekaně vysychají. Organismy, které zde žijí, se s takovou nestálostí prostředí musí umět vyrovnat. A to pomocí rozmanitých adaptací, které pak patří mezi velmi zajímavá témata, kterými se limnologie také zabývá. Tak například perloočky vytváří speciální ochranná pouzdra svých trvalých vajíček, takzvaná efipia. Tyto obaly jsou tak odolné, že v nich perloočky umí přečkat nepříznivá období klidně i desítky let. Ale nejen to. Efipia mohou díky své odolnosti zůstávat zachována neporušená po dlouhá staletí a tisíciletí. Nejčastěji na dnech jezer, kde se stávají součástí bahna. Říkejme raději sedimentu. Podle hloubky sedimentu, v které efipia nalezneme, můžeme soudit, které druhy perlouček studované jezero obývaly v různých obdobích jeho historického vývoje. Tak třeba tohle efipium leželo na dně Štrbského plesa ve Vysokých Tatrách přes 300 let. Umíte si představit, co po 300 letech zbude z vás? V mladších sedimentech Štrbského plesa jsme však našli efipia jiného druhu perloočky. Takového, který lépe uniká pozornosti ryb, které se perloočkami živí. To má velmi jednoduché vysvětlení. V průběhu 20. století zde začali trávit své dovolené lidé, kteří do jezera vysadili hned několik nepůvodních druhů ryb. Ty začali hodovat na tamních bezobratlých, včetně perlooček, a velmi ovlivnili život v jezeře na všech jeho úrovních. Z původně čistého horského plesa se tak stal zelený brčár. Efipia nám ale mohou vyprávět i mnohem starší příběhy. Tohle efipium z Mostecké pánve leželo v sedimentu 15 000 let. Tehdy zde totiž leželo obrovské Komořanské jezero. Je jisté, že ta největší tajemství, která nám mohou různí obyvatelé louže za vaším domem ještě prozradit, stále čekají na své odhalení. Limnologie je však mnohem širší obor. Limnologové také vědí, že voda je krásná. Voda je život. Voda je i v rumu.